Má manžela? Prdy. Čau, Krištofe. No, ona tam do sedmi volala s týpkem a flirtovala s ním. Poslali zhruba 2500. Vidíš to? To já ti říkám, nemá chlapa. A jakože dělá jenom, že má, aby chlapi o ní měli větší zájem. Protože ono, víš, co se říká? Když má holka chlapa, tak jako pro ty chlapy ostatní to je zrušující a chtějí právě dostat, víš? Chtějí dobít.